děsivý Drákula se objevuje za oknem. Cinnamoroll si oblékl masku lva a legračně tančí. Drákula se objevuje i před kavárnou Cinnamorolla. Bed Vecmaru se snaží své přátele tímto kouskem vystrašit. Majmelody si obléká masku jelena.我我打开方法了。我给他捞塔，捞塔，捞塔，捞塔，捞塔，捞塔。My melody se Drákuli také poléká. Celé. OK. Můžu. Hraj mi fati. Můžu. Pomporín, který si vyrobil masku hrocha, se také nechá Bed Vecmarovým kouskem nachytat. Se ve větru,